Mirku, vidíš vodoměrku? Pozor, ať jí vlascem nezraníš. Nebo jendo, podívej, běží dál. A hele, vodoměrák. A běží na druhou stranu. Třeba se potkají. Třeba se potkají. Mě ti něco kolikrát tak dojme? Mě ti tuhle dojala krysička. Krysička? Ano. Když jsem byl menší, často jsem byl u babičky. V takovém podkrovním bytě. Ona měla koupelnu přes chodbu. A když jsem se šel umýt jednou, tak jsem si všiml v rohu takové odpadní roury. A v té rouře malá dírka. A z té dírky najednou vykoukl čumáček. Na první pohled jsem viděl, že je to krysička. Nemohla ven. Tak jsem vzal šroubovák a tu díru jsem jí zvětšil. Hned vyběhla i s celou rodinou. Jo. Pozor, Jendo. Sikorka. A ti háčkem nezraníš. Neboj, Mirku. Vidíš, letí dál. A hele, sikoráček. A letí na druhou stranu. Třeba se potkají. Třeba se potkají. Mě ti, Jendo, něco kolikrát tak dojme. Mě ti tuhle dojal pavouček. Pavouček? Lezl po chodbě našeho domu a táhl za sebou přelomenou nožičku. Asi ho domovnice přetáhla hadrem přes záda, když vytírala. Chudák. Bylo mu zima, třásl se a chtěl prolézt pod Prahem ke mně domů do bytu. Ale nemohl. Byla tam takhle malá škvírka. Jendo, nebere ti? Nebere, Mirku. Tak jsem ti vzal šroubovák a ten práh jsem takhle nadzdvihl. No to bys viděl, ten běžel a za ním celá rodina, i s domovnicí. Víš, Jendo, já už budu muset jít. Však já, Mirku, taky. A víš, že jsem vlastně strašně rád, že jsme dneska vůbec nic nechytili. Však já, Mirku, taky. A kde pak dneska začínáte? Dneska někde na Albertově a pak jdem někam na Národní. My začínáme na Staromá. Třeba se potkáme. Třeba se potkáme.